time ago, came man on a track, walking 30 miles with a sack on. Svět je plný násilí, agrese. Neštvi člověka se sekerou v ruce. Ale i plný zábavy. Líbí se mi, když provádíš klukoviny. Jen bych chtěla, abys uměl rozlišit, co je klukovina a co je prostě hloupý. A ta zakázaná chutná nejlépe. Je jen na nás, jak si nastavíme hranice. Jsi Polda, nemůžeš ty chlapy jednoduše chytit? Tak co, jdeme. Ale s tím, kdo si chce jen užívat, bude hned hotovo. A slitování to nebude. Červen na Nova Action.